Strana 55, cvičení 3, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Úloha A. Narýsujte přímku N a vyznačte bod K, který neleží na přímce N. Narýsujte bod L, který je osově souměrný s bodem K podle osy N. Tak tohle to chce nejdříve náčrtek. Tak co já mám Dělat. Narysujte přímku N, takže přímka N a vyznačte bod K, který na ní neleží, takže bod K na přímce N neleží a dál. Narysujte bod L, který je osově souměrný s bodem K podle osy N. Aha. Tak já si musím uvědomit, co to znamená aby byl bod osově souměrný podle osy N. Takže v první řadě ten bod L musí ležet na kolmici, která je na přímce, která je kolmá s tou přímkou N a prochází bodem K, takže třeba M, já si to tady napíši, M kolmé s N, No, a tím jsme získali tady bod průsečík S. A teďka ten bod L, aby byl osově souměrný s bodem K, musí být od té osy stejně vzdálený. Takže ta délka, ta vzdálenost SK se musí rovnat ta SL. Tato vzdálenost a tato vzdálenost. S. L. A potom jsou ty body osově souměrné. Když leží na kolmici a jsou od osy stejně vzdálené, takže potom ta úsečka SK je shodná s úsečkou SL. Jo? Tak se do toho pustíme. Takže konstrukce. No a já to nedám, nenarysu takhle křivě. Já si to malinko zjednoduším. Tak narýsujeme takhle tu přímku rovně, vodorovně, takže to je n. No a ten bod k někde tady. Tak, a já jsem říkal, že musí ležet na kolmici, která prochází, tady bych ještě měl napsat k je element nebo leží na přímce m. Tak. A samozřejmě, že musí být ta přímka m kolmá k přímce n. Takže na to si vezmeme Trojúhelník s ryskou. Tak položíme přesně rysku. No a teď to bude trefit přesně ten bod. Tak a teď rysuji kolmici. Tak kolmici M, která prochází bodem K a zde mi vznikl průsečík bod S. No a já tuto délku, trošku to je bokem, no ale vy budete přesnější, musím přenést na druhou stranu. Takže si vemu kružítko. Tak to kružítko zapíchneme do středu. Tak nahneme ho. Vememe do kružítka vzdálenost SK, délku sečky SK, přesněji, tak, a přeneseme na druhou stranu a stačí nám část té kružnice, která protíná tu přímku M a získávám bod L. Takže v tuto chvíli jsem, a to si napíši, do zápisu narýsoval body KL, které jsou osově souměrné souměr ne podle osy a v našem případě N. Tak, body KL jsou osově souměrné podle osy N. Tak, splňují dvě podmínky jsou, leží na kolmici a jsou stejně vzdálené od osy. Takže takto provedete konstrukci osově souměrných bodů.